Co jako to vyzývá? Tak jako on to brácha nezdělal. Ale musíš za ně být, já nevím, Michal, David, hej. Chtěl tu brácha, co já ti naučí na tohle to. Tak čau vás, já vás zdravím všetkých příznivců tohto kanálu mého bratra Tamoriho. Jo, jako na úvod jsem měl jakože, ale já mám scéna všecko napsaný, jako, co bráchanec mi tady jako zanechal, jo. Protože on jel na dovolenou někam prej do Chorvatska, ale já tomu nevěřím, on je určitě do toho, do Štolmíře, kokot jeden, no. Pak se bude tam fotit černoškama. Tomu věřím. Takže na úvod, takhle bych se chtěl teda pozdravit fanouška, který teda chce být už jakože první ve streamu jmenovaný. Takže Michale Antoši z Poboří od Kolína, tak ti posílám velký pozdrav, jo, tady od nás ze studia, zdravejte i ty tu maskérky, víš, co takhle, jako mi tady to tady to dělají, jo, takže tak normálně. A že jsi chtěl nějakou pohádku na dobrou noc, víš, já jsem na tom dělal, hele, 2,5 hodiny a vymyslel jsem skvělou pohádku, víš, tam máte takový pěkný míček, no, tak hele, takže hochu, poslouchej, tady to máš teda, jo, hele, byl jednou jeden rybník, jakože rybník s rybama, ale ona tam nebyla voda, jo, to byl jediný problém, že v tom rybníce nebyla voda. A tak jakoby lidi z okolních vesnice rozhodli, že vodu zavedou, že svoji kanalizace, to víš, co to znamená, no to jsou pak hovna, sračky, no a tak se jednou ty lidi teda rozhodli, že to udělají. No tak, jak se řeklo, tak prostě se splnilo. Lidi prostě z těch 3 vesnic, nebudu jmenovat který, protože já vím, o který jde, a to by byl potom průser, vole. A já by nejsem jako bonzák, víš co. Jako ono, hlásit se to musí. Ale hele, jak co? Nemůžeš hlásit všechno. Jo, jakože nahlásíš tadyhle sousedku, ty vole, že vlezla do popelnice, vybrala ti vajgly, no a co, tak ať si zapálí, viď, to jako mě to je jedno. Ale víš co, tady jde o to, že teda v té pohádce, tak jak se teda řeklo, tak se stalo. Lidi přivedli kanalizaci nebo ty trubky ze svých kanálů, teda můj myslím, že možná si jich budou chytat dešťovku, ale nikdy tam dešťovka nebyla, vždycky tam byly sračky. Tak to natáhli do toho rybníka. No a teď, jak to natáhli do toho rybníka, ty vole, moc to napustilo, během 2 dnů to bylo plný. Tak oni, ty vole, normálně chlapi z dědiny prostě vyšli, ty vole, vzali si takhle, ty vole, ty lískový, ty pruty, jak chodili, víš, a že jdou prej chytat ryby, díka, co oni tam našli. Zkuste si tipnout, schválně, zkuste si tipnout a napište mi do komentářů. Já vám to pošeptám, tajně. Tak, no a tím se vlastně s váma loučí Bohouš Mori 3. Ahoj!